ve čtvrtek 11. ledna oceňovali ve Valašském Meziříčí významné osobnosti města. Čestné občanství bylo uděleno Zdeně Komrskové, československé reprezentantce ve sportovní gymnastice. Čestné občanství je vyjádřením jakési úcty k její celoživotní sportovní kariéře a hlavně k tomu, kolik práce odvedla na poli sportu, zejména s mládeží. Čili chceme si připomenout ty časy, kdy působil ještě tady ve Valašském Meziříčí a vyjádřit jí náš stálý obdiv k tomu, co v oblasti sportu udělala. Úspěšná kariéra Zdeny Komrskové odstartovala právě ve Valašském Meziříčí. Ke sportu mě přivedla maminka v mých 9 letech, která se znala s panem trenérem Milošem Bortlem. Během jednoho roku se mi podařilo být docela výborná gymnastka, takže jsem dělala radost jak rodičům, tak sama sobě. Sportovní kariéra nadějné gymnastky stoupala strmě vzhůru. Mojím vrcholem ve sportovní gymnastice byla účast na olympijských hrách v Mnichově. Ráda na to velice vzpomínám. V průběhu své závodní kariéry vybojovala meziříčská sportovkyně 5 titulů mistryně republiky. Reprezentovala Československo na mnoha zahraničních závodech. Později přivedla ke sportu své 3 dcery. Řadu let se společně s manželem věnovala trenérské činnosti. Nyní pracuje s dětmi ve sportovní akademii ve Zlíně. K udělení čestného občanství patřil i malý hudební dárek.